Ahoj děti, podíváme se na stranu 46, cvičení 1, přečteme si zadání, převeďte jednotky. Budeme převádět jednotky času, tak jdeme na první. 124 minut rovná se hodin minut. Hmm, co já vím o hodinách a minutách? To vím, že jedna hodina rovná se 60 minut. Takže abych já z těch 124 minut udělal hodiny, tak to musím vydělit 60. Tak 124 děleno 60. To já přímo takhle dělit neumím, ale umím si to rozložit. To je 6 na desetinásobek, ne, na 60. Hele, 124. A když to každé zvlášť vydělím, takže tady čtyři vidět nemůžu, tak to mě zůstanou takhle ty čtyři minuty navíc a 120 děleno 60, tak to máme, to je jako 12 děleno 6, to jsou dvě, dvě hodiny, čtyři minuty. Paráda, jak jsem se k tomu dostal. Tak tohle nechám na vás. Tak, tady je obrácení. 4 hodiny, 60 minut, kolik se to rovná minut? Hele, ale 60 minut, to je taky hodina. Takže je to vlastně 5 hodin, na minuty, takže je to 5x60. 5x6 rovná se 30 a 0 k tomu 300. 300 minut. Tak to druhé nechám taky na vás. 900 minut na hodiny a minuty. Tak to budu dělat podobně jako tady. 900 minut. No, 900 děleno 60 hele, to vypadá líp. Nuly dáme pryč, co můžeme, a teďka dělím, no a můžu to vlastně rozdělit na 60 a 30, a 60 děleno uh, 6 rovná se 10, 30 děleno 6 je 5, takže to je 15. 15 hodin a celých a žádná minuta. Tak, to byly ty první příklady a ty druhé nechám na vás. No, a takže si chvíli přerušte video a dopočítejte to. Tak máte bezvadný. Tak se podíváme na řešení. Tak tady to máme dobře, to máme dobře. Tak, jak jste počítali tady to? Takže to jste mohli počítat podobně, kdy jste si těch 375 přidělení 60 rozdělili na 360 a ještě 15. 15. To je potom těch minut. No a 160 děleno 60, to jste udělali jako tady. Poškrtali jste 0, 36 děleno 6 rovná se 6. Tak, tady jste to už měli předpočítané, protože 5 hodin jsme počítali předtím. A dali jste k tomu 32, takže 332. No a tady, jak pak jste to počítali? 487, takže děleno 60, takže jste to rozdělili na... 480 a 7, 7 minut vám tady zbylo, no a tohle 48 děleno 6 rovná se 8. Tak, takhle lehce to šlo vypočítat. Zvládli jste to? Pokud ano, tak jsem rád a umíte převádět docela složité převody jednotek času.